lidi, tady je Micha, vítám vás u mého několikátého vlogu a tohoto bude vlog o tom, jak půjdu na Sněžku, tak doufám, že se vám bude líbit. Dneska teda máme sobotu, 3. června, teďka je 8:30 dopoledne, tak jo, no. Takže já to asi nemusím tady prodlužovat, půjdu tady pomezní dvou do Peca, vezmu to přes Sněžku, tak zase až uvidíme na pomezní dvou dát, tak jo, tak zatím čau. A teďka vám tam pustím někde trasu, tak zatím čus. Tak jo, tamhle je pěkně v pozadí vidět Sněžka, já jsem teda už na pomezních boudách a teďka jdu... A mám na tu červenou značku těch 0,3 km, což už je vlastně i na hranici, takže... A tam tuď mě čeká tamhle cestáš na Sněžku, tam je takhle krásně v pozadí vidět. No, a je to teda metru nějakých 300 metrů, takže... Já si teda můžu jít, tak jo. Takže já se zase ozvu a až tam budu, tak jo. Takže zase za momentík jsem tu. No tak jsme na hranici. Je to vidět díky tomu patníku, že tam musím přečíst ty rozcestníky, co jsou. Jo, tam vlastně nebývají Polsky. A jo, tamhle to je Sněžka. 2,5 hodiny, takže... No, to červený, takže... A je to i takhle. Červená je... Tady asi rovně, co? Takže... No, tak já teda vyrážím. Jo, červená je tady šipka. Takže já teda můžu asi jít, takže... No, ozvu se vám zase někam dojdu, nebo bude někde nějaký krásný výhled. Tady se to tak moc výhled není. Skoro nic tady není, takže... No. Já vlastně vidět, jak vede hranice tady. Tady teďka by se dal říct, že jsem vlastně už v Polsku. Teď jsem vlastně v Polsku. No nic taky, tak teďka už nebudu já okecat a... Mám se na stromě ještě značky a... Ozvu se až teda zase někam dojdu, tak jo. Takže za momentík jsem zase tady. Ha, někam jsem přišel. Tak se jdeme podívat kam. A moje modrá zelená, že vedou doleva. A je taky na tom stromě, ale kde je červená sakra? To byla tady na ten rozcestník, co to je? Budníky nějaký 34 km a co je tady? No to je to samé, co bylo tam dole. Tady je modrá. A tam je značka, že je hranice. Čekaj, že... Nevím co, já se mrknu na mapu a... Sakra, moucha blbá. A ozvu se, až budu vědět kudy kam. No, nám to pěkně začíná dneska. Dobrý, jak jsem to už lidi našel, tamhle vzadu jsou ty cedule, u kterých jsem to vypínal. A nakonec, jak to tam je vidíme, mezi těma stromama, no. A tady teda máme, že červená ta pokračuje tady, ale takhle mezi stromama, takováhle cesta, jo. Nemůžu to mi tady poznačení, na nic. Doma je doma. To si budeme povídat, že jo. A říkám, takhle mezi stromama, já se schválím podívat a ukážu vám, jak to je vidět z té hlavní cesty. Ta šipka, stoupnu si tady takhle k tomu stromu, sam u něj. A jako prostě takováhle cesta, takováhle rozbitá cesta. To je ta, já jsem si někdy myslel, jak já jsem tu cestu udělal, než jsem si myslel, že to je normálně nějaký koryto nějakého vyschlého potoka, ale ne. No, to je ta turistická cesta. Ty vole. No, tady je vidět ten rozdíl. Poláci to mají krásně upravený a my tady chodíme takhle po kořenek. Nějakým vyschlým korytem. No nic, no tak, když byste někdo šel tady tu cestu, tak... Až přijete sem k těm cedulím, tak si pamatujte, že to je přes to nejvíc rozmácený koryto. A když půjde to přes to, tak to trefíte. No nic, tak vezmu nějaký pěkný mlese a no, ozvu se zase až někam dojdu. Uvidíme, kam to tentokrát bude. Tak jo, čili za momentík jsem tu.
Tak jdeme dobře tam, někde v té zatáčce, pokud se nepletu, tak jsem to vypínal a já jsem chtěl říct, že jsem dorazil tady pod nějakou sjezdovku a máme v pozadí, pokud se nepletu, tak to je nějaká světlá hora, ten kopec. A tamhle ten nevím co. No, a takže v podstatě máme, takhle jsem přijel někde dolů, takže no, pokračuju zase dál tady po cestě, tak jo, čili zase to mám momentík se ozvu. Tak a jsme v knápu. Že... No, to tady celkem zajímavé, zatím tady už konečně aspoň ta cesta trošku jde. Tak jo. No, jak to pořád pokračku po červený, vlastně až na Sněžku, půl pořád po červený, takže... No... A je možná tady ten vlog je takový trošku divný ten můj způsob vyjadřování, říkám, ten vlog jsem zase dlouho netočil, takže... Se zase musím tu chvilku mě vetrat, než se zase do toho dostanu, tak... No, takže zase za chvilku se ozvu. Uvidím, kam dojdu tentokrát. Jak je tady celkem živo, musím říct, jako... Oný autobus byl plný, jsem já, takže... No, tak jako je hezký, krásný teplo, že nejedin důvod, proč by lidi neměli být venku. Tak já už jsem asi nějaký 200 metrů, tam ještě mi zůstalo vidět ta sjezdovka. Tak jsem šel k nějaký odpočívanou cedulí. A dole si ještě tekoucí potok, takže... To je práce na té ceduly. Ale tam je nějaký náčrt něčeho, že... Naučná stezka jelení. Jo. Jak lajka se to třeba pozastat, to můžete si to přečíst. A tady ještě takhle náčrt. No. Vypadá to zajímavě. Třeba půl kilometru. Do pět zastávek. Takže... No, můžeme asi pokračovat dál. To je zase začíná pěkně rychle zvedat. Tak, čili zase za chvilku jsem tu, byl jen takový meziskok. No ty vole, to je zase krpál tohleto. Ale stromy se tady žijí pomaličku zmenšovat, čili za chvilku se možná dostanu do klečovýho pásma. Uvidíme. Teda ale jako... Cesta se teda zvedá šíleně. No takže... To bylo opravdu jenom takový mezistup. Ne, říkám, že se bude chvilku trvání, se do toho dostanu. Počínám tak asi půlku videa. Tak jo. Takže zase za... Momentík jsem tu. Plativo, ano ví, ještě se leskne. Tady by tady jsme byl stín. Tak už se zase začínám počít. Prosím, že se tady kásme takový zlomí. Jinak pěkný výhled na protější kopec. Kážka, tam je to sluníčko. Že na tom videu to asi moc neuvidíte. Jde a potom, kaspo něco, škoda, že se tamhle teče dolů. No a tady teďka podal něj chvilku půjdu. Já jsem se na dalšího počíval do tamhle za těmi stromy. Jinak tady se to tam musí pěkně hrát, ne, že to je sníh nebo po nějakých deštích. Pěkný koryto tohleto. Pěkně už vymletý. No, tak kopec na chvilku zlomil, a dokonce i byl už stín, tak stále počervený. Tak, jo, čili zase za moment. Vypadá, že ten konopec konečně zlomil. Mám na čas, aspoň na chvíli. Já na tom sluníčku mi to tady dalo pěkně zabrat. Tohle tom asfaltu, to tady je rozpálený. Hele, krtek. Tam bylo pletivo, tady je krtek. No jak měl jsem pravdu, říkal se to aspoň trošku zlomil, ten konopec už není tak prudkej. Ale furt tady nejsem ve stínu. No, dolazil jsem k nějakému přístřešku tam. Ne, tamhle už se to zase zvedá. Aspoň jsou teďka nějaký mraky, že není úplně jasno, protože jak by to tady bylo napadnutí už vůbec. No tak, mě čeká tamhle kopec. A uvidím, kdy se zase ozvu. No a krásně teďka vidět.
vlastně důvod, proč tady tu trasu jdu. No, kdyby tam nebyl přede mnou ten kopec, tak a který se snažím vylíst, tak bych možná tuhle trasu ani nešel. No tak zase za momentík jsem tu. Teďka je tady chvilku mezera, jak jsem nám trošku udělal výhled na protější kopce. A to je celkem pěkně, se ještě vyfotím potom jako panorama, dávám to taky do videa. Další pohled a tam vidět vysílač na Černý hoře. No. Ale to pokud se bude tu přejmenou, by měla být Svorová hora a za ní tam bude potom vidět ty budovy na Sněžce, no ne potom předtím. Předtím, jak jsem to ukazoval. No. Jak spousta suchých stromů tam vidím. Od kůrovce sežraných někde před těmi 2-3 lety. No, tak. Já se musím zase dvě prodlužovat a ozvu si zase za chvilku. Zase se tady nevypadá moc dobře, takže nechci tady ještě zakopnout. Což by se při štěstí mohlo klidně stát. No tak jsem tady trošku sešel a jinak podá počervený a no tady teďka před mnou krásně vidět Tvorová hora a tamhle po mě cesta, po který potom půjdu, dáme dokonce nějaká bouda. Tam budu tak za 10 minut tak jaká slezu dolů a tam zase půjdu nahoru, což mě trošku štve. No ale co se dá dělat. Dokonce zase tam jsou vidět, jak tam jdou nějaký lidi tam, jak teďka mířím. Nevím, jak to tam je vidět na tom videu. No tak zase za momentík se ozvu. Teď jsem se koukal přiblížil k hranicím. Já na tom rozsesníku nebylo ani zajímavý, akorát tam bylo kvůli té pomezní boudy. Že to je 35 minut cesty, no, jak tady už je ta rovná cesta před mnou, kterou jsem ukazoval předtím. Tam je nahoře ta bouda. Tak, čili zase za momentík jsem tu. Bylo tady další rozcestí a bylo tam, že Sněžka je tady tudy 4 km, to je jediný vlastně, co jsem potřeboval vidět. A Svorová hora, že je 2,5. No, je tak pořád počervený, připojila se tam tady k modrá, takže... No, je pořád na té hranici, tak... Vlastně ta hranice je tady ta cesta, takže... No, pokračujeme dál nahoru. No, tam je nahoře, jsem to předtím točil, tam je vidět ta cesta. Jo, trvalo to asi, nevím, 15-20 minut, tak to dojít. Tenhle kousek, takže... No, pokračuju zase dál. Tak, já jsem se přiblížil zatím k té boudě, jmenuje se teda Jelenka, to jsem si zatím zjistil a... Nezabralo to tak dlouho. Asi 15 minut. Míně jsem čekal. No, pěkný výhled naproti. A vidíme, že... Sněžka třeba půl kilometru. A je tady do toho největší kopce. Ne, schody. Nejhorší, co se mohli dát, jsou schody a mě se fakt dají. Ach jo. No tak výhled je tady pěkný, jo. Tady ty schody. Mě tady dávají zavraty. Už to bylo asi 20 minut a furt schody od toho začátku tam. To mi přestalo být jako schodovat a ještě tady pokračuju. No jako výhled je tady pěkný, ale teda ty schody to je peklo, jinak máme dole ta cesta. Máme takhle zahra. Když se nebyl to tak tam, jsem předtím točil ten pohled na tu Sněžku, takže jinak tamhle to, asi jsou ty pomezní boudy, kde jsem začínal. Tam výhled je tady pěkný, tam je vidět krásně Polsko. Máme vidět ta cesta, po které jsem předtím šel. Výhled je tady pěkný, tam nevím, jak to bude vidět, ale... A tam vidím, jak se nám vlní vzduch, je to fakt šílený. Tam začalo ještě svítit slunce, ale... Myslím, že už budu pomalu nahoře. No... Jako výhled pěkný, ale... Nejhorší, co můžu udělat na horách, je dát tam schody. Jsem tam nahoře, ale to jsem tam na tu Svorovou horu,
Jako to tady vypadá nic moc zajímavého a krásně se nám ukázal pohled na Sněžku, dokonce tam je ještě zbytek sněhu a je ta Růžová hora, no. A takhle to tady vypadá. Jau, klač. Ještě naskok, tam je teda asi cesta, po který potom půjdu, jinak jezdí lanovka, a já potom lanovkou dolů nepojedu. Ale si tady stejně musím dát chvilku pauzu. Ty schody dali zabrat. Kleč. Všude samá kleč. No, to se ho člověk na horách nemůže divit. Aničko, tady to je pěkný dorama se jako náhledě, jak tady tu fotku potom. Sněžka je teďka dáme za kleči, ale mám zase naopak pěkný výhled dáme na Světlou horu. Kde taky ještě zbytek sněhu koukám. No, krásný výhled na Polsko tady je. Ale pokud se nepletu, tak je velký stav. Mám na vzádu. No, jinak. Kračuju pořád po té stejné kamenné cestě. Pořád po té červené, co tady vede pořád po hranicích. Teď jsme opak máme výhled na českou stranu. Pustáme na Sněžku. Máme Černá Světlá hora. Krásně. Pěkný výhled na Sněžku tam na tu cestu, po který půjdu, tam je ještě dál dětky další teďka ten zbytek toho sněhu. Tam je ta Černá Světlá hora. Tam nevím, jak to tam je v pozadí vidět, a tím co se leskne, tak tam je vidět v pozadí rozkoš. A je takový divný opary dneska, že to moc vidět není. No tak dalo by se říct, no, že nejsem na úpatí, ale prostě pod Sněžkou, no a tady je teď nějaká vyhlídka, tak já tam půjdu zase nafotit nějaký panorama a ať už toho si ozvu, až budu úplně nahoře. Tak dalo by se říct, že jsme v podstatě nahoře. Panovka se činí. Jak pojďte, kolik je tady zase dneska vidí. No a takhle to teda ten výhled. Oh. Já už říct, že je to uleva být už nahoře konečně. Jinak tam jsou ty pomocní body. A tady je teda ta Světlá hora, kde byly ty nekonečný schody. Takže jenom tak ukázku, kolik toho mám. A trvalo mě to nějaký 2,5 hodiny. Teďka je půl jedný a přijel jsem nějak 11:45, ne na 12, já kecám na 11, v 10:10 jsem vystupoval. Takže nějaký 2 hodinky to trvalo. Řekl jsem 11:30 nebo 10:30, že je teďka. 12:20 je prostě teďka. Tak se spočítejte, 10:10 jsem přijel, 12:20 je teďka. No tak to máte i s představením.
Víte, jak se to měli s představením. Jak původní důvod, proč jsem to zapnul, je, že tam je potom cesta obřím dolem, po který vlastně většina mi tak někde za hodinku a půl půjdu. Až tady slezu dolů z tohle kopce, jinak pěkný výhled na Studniční horu, na Upský rašeliniště tady, jak tam vede ta cesta. Studniční hora teda, ještě zbytky sněhu. Máme takhle potom dolů za tím kopcem je pec. Můj cíl, definitivní. No a tam je teda tak, počítám tak za hodinku a půl půjdu, až tady slezu dolů ze sněžky. A tady je mušek, kolem mě furt lítá. To je hrozný. No, tak doufám, že se vám zpěv líbil. Já jsem zase naskočil zpátky, začal jsem tam dolů, šel jsem tam po té cik-cak cestě, ne, tam po té, co jde okolo. A teďka tam běžím tady dolů do obřího dolů. Tak tamhle. Je, jo, teďka to tam je vidět, je tam vidět Upský vodopád. Tady takhle dokonce slyšet. Jak tam teče. Ale koukám, že moc vody tam není. No, teď to je krásně vidět ten Upský vodopád, musel jsem užít toho žrachu, no a zalezlo slunce, vidíte ho tam takovou bílou čáru, tak to je on. A když jste teďka slyšeli trošku učení, a to se schválně odmlčel, tak to je on, jak tam hučí voda. No a potom, jak jsme vlastně slezeme dolů tamhle, tak tam potom vlastně podél úpy půjdeme vlastně skoro až do pece. Takže ještě jenom takhle. Tak máme jako ještě vidět sněžka trošku. Tak já po té cik-cak cestě jsem šel. Nešel jsem po té polsky, co jde okolo po hřebenu. Tak jo, čili zase za momentík. Asi už až dole se ozvu. Ne, ještě vlastně byla asi jedna zastávka. Tak za chvilku. Tak předtím jsem byl tam na tu úrovni Studniční hora, teďka jsem asi tak v polovině. Máme pro porovnání, je zase ta stejná cesta, kterou jsem ukázal z hora ze sněžky, takže no, pěkně jsem šel, je to asi 10 minut, takže tady to, tím je to z kopce, to je celkem rychle. Takže zase za chvilku jsem tady. No, já jsem zpátky ty plánovaný původně zastávky a jsem tady teďka nevodárně pro sněžku. Ve to, když tak potom nafotím. Tak jo, takže zase teďka za momentík pravděpodobně dole se ozvu, tak jo, takže za chvilku. No tak já už jsem pomaličku dole, to asi další půl nebo tři čtvrtě hodina, co jsem byl nahoře u té vodárny a no, pomaličku jsem dole, ještě jak asi 100 metrů a pak už to bude v podstatě jenom tím obřím dolem, to je většinou po rovině, nebo jenom z mírnýho kopečka, už to nebude takhle prudký a no, tady to je ještě takhle pohod na Studniční. Máme někde teče ten Upský vodopád zádu a tak jo, takže zase za chvilku uvidím, kdy zatím čus. Já jsem tady dole v obřím dole, tam jsem potom teďka na té cestě, kterou jsem předtím ukazoval ze sněžky. A jestli tam někdo si pamatuje, tak tam je ten barák a máme sněžka. Máme tam vidět lanovka, tam je dokonce nahoře lítá nějaký rogalo, koukám a no, tam je sněžka. Takže to všechno, takže to jsem teďka slyšel během asi, nevím jak dlouho to trvá, asi tak hodinku. Tak večera se teďka slyšel, asi až budu v peci, tady začet dole úpa. No. Tak jo, takže teda asi až v peci se ozvu, tak zatím čau. Já se teda pomáčku běžím do pece, tady vlastně tam za tím mostem, potom už kousíček, nějakých 100 metrů, takže no, tady to asi bude konec, takže já to ukončím. To je tady ten splav taky. Musí být tak na hlas. No a končím to teda tak.
ukončit to pravděpodobně tam na tom mostě, takže zatím čau. Tak jo, děkuji, já to teda pro dnešek ukončím, děkuji vám za shrnutí, doufám, že se vám to líbilo, pokud vás zapomeňte to hodnotit, rád se vaše hodnotí přečtu, nelituji o toho, že jsem to na ten vylečel, no, líbilo se mi to, doufám, že se vám líbilo video, pokud vás zapomeňte to hodnotit, rád se vaše hodnotí přečtu a zase teda někdy u dalšího vlogu zatím, ahoj.